Nacházíme se v jednom ze stovek krytů, které ještě pod Brnem se zachovaly, hlavně z válečného období, protože v tomto čase byly budovány ve velkém. A jenom pod Brnem se nachází zhruba přes 1300 krytů podle původních archivních plánů, ale spousta po válce byla zasypána a dnes se dá objevit jenom pouhé zbytky, pouhé fragmenty těchto krytů. Tento kryt se nachází na území Líšně a patří mezi typizované kryty. To znamená, tento oblouk, tento oval, ten je ze statických důvodů, takto se to budovalo, protože když by padla nějaká bomba při náletech, tak tento kryt měl odolat a samozřejmě hlavně ochránit schované lidi. Do těchto krytů se vešly i desítky lidí, když byly nálety, a v této oblasti těch krytů se nachází pravděpodobně více, protože v nedaleké Ostmarce, což je dnešní továrna Zetor, tak probíhala válečná výroba a bylo zde zvýšené riziko náletů. Tak to bohužel končí většina krytů, které se dnes ještě nacházejí, protože po válce byly různým způsobem zasypány už i kvůli tomu, aby tam nevstupovali děti a nebylo to pro ně nebezpečné. Naše sdružení se zabývá vyhledáváním a průzkumem těchto zbývajících krytů, a proto pokud byste o nějakém věděli, tak nás informujte na našich stránkách.